Poslední květnová sobota patřila v Kyselci tradičním slavnostem. Oslavy a slunečné počasí přilákaly do místního parku desítky lidí. Již po čtvrté zavítali nejen místní obyvatelé, ale i lidé ze širokého okolí na kyselské slavnosti. Ty se uskutečnily i v letošním roce v obecním parku v sobotu 27. května. Bohatý program byl v tento den rozdělen do dvou částí. Úvodního slova se na pódiu ujal starosta obce Aleš Labík. Jsem strašně rád zase, že se vás tady sešlo tolik. Řekl bych, že víc ještě než loni. Samozřejmě k tomu přispěl motorový vláček, který přivezl spoustu lidí. A na tom je vidět právě ten posun tady v té Kyselce, že zájem o Kyselku stále roste. A jestliže vláčkem nám přijelo dneska 160 lidí, tak spousta lidí přijelo autem a je to úžasný. Následovalo vystoupení hudební kapely Bad Boys, kterou následně vystřídali děti z místní mateřské a základní školy. Pro nejmenší návštěvníky, kteří na akci zavítali s rodiči, byl připraven bohatý doprovodní program. Zařádit si mohli například v nafukovacích hradech, vyzkoušet chůzi na dětských chůdách, slalom na odstrkávadlech nebo vytvořit největší bublinu a mnoho dalšího. Zastoupení zde měly i řemeslné stánky, kde si bylo možné prohlédnout například práci mistra kováře. Místní dobrovolní hasiči v převleku za námořníky povozili zájemce v lodičkách na řece Ohři. Kdo chtěl, mohl si lodičku půjčit a plout po řece bez asistence hasičů. Druhá část akce se odehrávala v kině, kde si na své přišli především zájemci o historii. Program v kině je více tematicky zaměřen na obnovu a restaurování umělecko-řemeslných prvků v Kyselce, částí, které jsou nedílnou součástí těch historických budov. V kině byly promítány nejen časosběrné dokumenty, ale přednášeli zde i historici, restaurátoři a další lidé, kteří se na obnově lázní Kyselka podílejí. To byl vlastně zase i nejprve vrcholný věk slávy a prosperity. Připraveno bylo i bohaté občerstvení, zlatavý mok tekl proudem a děti se mohly osvěžit lahodnou zmrzlinou. Po parku se procházely dokonce dámy v krásných dobových kostýmech, tak jak tomu bývalo v minulém století. Na kyselské slavnosti přivážel návštěvníky historický vlak z Vojkovic a z Karlových Varů. Oslavy v místním parku pokračovaly až do pozdních večerních hodin.